Na základě mého předchozího videa s tímto tlačítkem jsem dostal hromadu dotazů na to, kde si toto tlačítko lidi můžou koupit. Jednoduchá odpověď je, tlačítko koupit nelze. Musel jsem si ho vyrobit, dal to celkem dost práce. Do detailu nepůjdu, ale aspoň vám ukážu, jak to mám tady udělané. Z tlačítka mi jdou kabely do pojistkové skříně pod palubkou, kde je 3 amperová pojistka, ze které mi vede drát do boku palubky, do takovéhohle malého relátka, je to relé modul, z toho mi jde kabel do druhé pojistkové skříně, která je umístěná tady v motorovém prostoru. Je tady relátko, do kterého jdou dráty s 30 amperovou pojistkou, z toho mi potom jdou dráty do motorového prostoru, kde mám pumpu, ze které jde hadice, která se napojuje na takovouhle trumpetu.